Dobrý den, mé jméno je Perinca Jiří a vás vítám na portálu sirandroid.cz. Se mnou tady sedí David Zmura. Dobrý den. A toto je další díl Pařby na víkend. Naší první hrou bude Warhammer 40 000 Carnage od studia Roadhouse za 129 korun. Tak máme tady další hru ze série Warhammer 40 000 a tentokrát to bude mít takovou plošinovou běhačku, střílečku, mátičku. Jak chcete, sami vlastně uvidíte, co je to za typ hry. Jinak hra stojí 130 korun, jak říká Jirka, to je poměrně hodně, ale je hodně kvalitní a mi se teda dost líbí. Tak my si zkusíme rovnou skočit do nějakého souboje a poté si ukážeme, co si všechno můžeme dokoupit na našem hrdinovi. Doufám, že tam nebude moc mikrotransakcí vzhledem k tomu, že ta hra stojí 130 korun. Je to tak, vzhledem k té ceně taky předpokládám, že jich tam moc není a všechno se dá pořídit za herní peníze. Tak tohle je náš hlavní hrdina, samozřejmě si ho budeme postupně vylepšovat. Tady můžeme používat takový štít, můžeme skákat, můžeme střílet a nebo bojovat takhle tak ručně. A my se teda rozběhneme na nějaké nepřítele a ukážeme se, jak to vypadá. Samozřejmě zbraně si můžete dokupovat, takže můžete mít později jiné meče, jiné pistole a podobně. Tak, graficky to vypadá moc pěkně. Grafika je opravdu skvělá, i když jsem tam si můžu všimnout na svojí Xperii, že mírné zpomalení FPS nebo takové zaseknutí. Tak vidíme, že teď jsme bojovali s nějakým těžším nepřítelem. Někteří prostě nestačí sundat s tou pistolí. Dobré, to krytí je pouze proti nějakým jakoby střelám nebo? To krytí je proti všemu. A já jsem zatím jsem ho moc nepoužíval, třeba teď jsem to vůbec nestihl a můžete vidět, že už mám málo životu. Ještě to nám tak natrénované tu hru. Tak tohle byla ukázka ze hry a my se teď podíváme, jak vypadá zakoupení si nějakých věcí. Jinak můžeme si měnit vrchní část armoru, spodní, ruce, prostě cokoliv. Ty změny jdou vidět potom ve hře, nebo ne? Je to tak, změny jdou vidět na našem hrdinovi, což určitě chválíme. Takže později můžete mít třeba helmu s okřídlenou, která prostě vypadá parádně. Tak tohle je tedy náš hrdina, můžeme si ho tam tak otočit a víme, že si můžeme koupit Chainsword, jestli na něho máme peníze. To bude zřejmě nějaký meč ve formě motorové pily. Je to tak? Je to tak, myslím, že to je hodně typické pro sérii Warhammer, ty meče s pilou. A takže my si ho dáme sem. Víme, že nám hra načetla a už to máme v ruce. Takový to superní meč s pilou. Tak a hned jsme o něco vylepšenější, jinak ty věci, co máme, můžeme upgradeovat. Ten upgrade stojí nějaký čas, momentálně jsme na začátku, takže nestojí skoro nic, nějaká jedna vteřina, později budete muset chvíličku čekat. Takže tam se tak vypadá hra Warhammer 4000 Carnage. Jirko, nějaké finální zhodnocení? Já bych řekl, že to vypadá docela dobře, akorát by to nemuselo stát 129 Kč, ta cena by mohla být třeba poloviční, ale věřím tomu, že budou se ta hra toho nabídne tolik, aby si ty peníze zasloužila. Je to tak, platí se tu asi za značku, protože Warhammer je hodně známá značka a jinak nabízí teda parádní grafika, parádní hratelnost. Myslím, že nemáme co vytknout a my se půjdeme podívat na další hru. Naší další hrou je Age of Wind 3 od studia D-Media MS. Tato hra je zdarma. Tak, tentokrát se vžijeme do roli pirátů a budeme brázdit vody a bojovat s nepříteli. Tak, tady máme základní mapu, ve které se pohybujeme. Můžeme se rovnou ukázat nějaký souboj, Jirko, chtěl bys něco vidět? Rozhodně. A kromě teda soubojů, zde budeme mít taky různé města, ve kterých budeme nakupovat, vylepšovat si posádku a podobně. Davide, když se dívám na druhý díl na Google Play, tak vidím, že ho poznávám, že si ho už jednou v pařbě měl. Je to tak. Přiznám se, že to bylo hodně dávno, takže musíme říct, že další díl vyšel po velmi dlouhé době. Tak a tady už vidíte, jak vypadá souboj. Prostě máme tady místa, ze kterých střílíme, obklíčují nás lodě a prostě tahle tak válčíme. Při těch soubojích ztrácíme posádku, takže ji později musíme doplňovat. Taky je důležité doplnit i rum na lodi pro morálku posádky, takže to nakoupíte ve městě a sbíráte tady to, co z těch lodí zbyde. Také to jsou různé bonusy, můžeme vyplavovat třeba takovéto sudy, momentálně žádný nemáme, to se hodí, pokud vás někdo pronásleduje. Dobrý zásah. A potom jsou ty i speciální schopnosti, kdy třeba můžete vypustit něco jako krakena, kdy se všude kolem vás objeví chapadla, zachytí to lodě. Tady to je nějaká malinká loď.
Jirko, myslíš, že mám propout mezi něma? Zkus to. Ty vrďo, to nevím, jestli bylo takticky výhodné, ale... Jinak, když jsem se díval na popisek Google Play, tak autoři slibují otevřený svět, kde se vlastně budeme moct plnit jakékoliv questy budeme chtít, a nebo můžeme prostě proplouvat Karibským oceánem a můžeme vlastně hledat nějaké poklady a podobně. Je to tak. A taky vlastně může vás někdo na té cestě napadnout. Není to tak, že vy musíte vždycky napadnout, ale prostě stane se, že někdy nějaká loď dožene vás. Takže tady bych viděl i nějakou podobnost třeba s nějakým Heroes of Might and Magic. Jinak autoři hry taky vychvalují umělou inteligenci protivníků, takže zřejmě nebudou úplně hloupí. Je to tak, nejsou úplně hloupí. A musím říct, že kromě soubojů s těmito loděmi, tak pokud jste u nějakého pobřeží, tak tam můžou být třeba takové katapulty, které střílejí hodně do dálky. A vy potom musíte třeba i uhýbat tím střelám, protože mají velkou sílu. Tak tady si dáme nějaký poslední souboj. Uvidíme, jestli se dostaneme do města, aby jsme si ukázali nějaký náběr posádky. Taky je tu hazardní hra v této hře, jako taková minihra, kdy hrajeme kostky a sázíme. Takže opravdu spousta věcí. Na grafika je pěkná. Dokonce se můžeme podívat, že ve vodě vidíme nějaké kosatky a podobně. Teď to nebudeme sbírat. Vlastně ten náš loot, co jsme pozbírali, ale půjdeme rychle k nějakému městu. A jinak pokud se budete chtít držet příběhové linie, tak stačí jezdit po tady těchto vyznačených místech. Jinak vy můžete samozřejmě klidně odbočit a jít prostě kam chcete. Proto ten otevřený velký svět. Tak a my se podíváme rychle do toho města. Jinak hlavní náš hrdina se jmenuje Orlando, takže Jirko, myslíš, že to je nějaká... Je to Orlando Bloom z Pirátů z Karibiku. Je to tak, přímo jsem to chtěl říct, jestli to není nějaký odkaz na Piráty z Karibiku, tady to je náš Orlando. Tak vidíme, že teď nás vlastně někdo napadl, takže město si neukážeme, každopádně město vypadá pouze tak, že si tam poklikáte, že chcete posádku, že chcete doplnit room, že si zahrajete minihru a to je všechno. Takže za mě super hra a myslím si, že můžeme jít dále. Naše další hrou je Racing Rivals od studia CEI Games. Tak, tato hra přešla na Android z iOS a tam slavila velký úspěch. Bohužel na Androidu v této době už je spoustu takovýchto drag racing her a tato hra nenabízí nic moc navíc, nicméně má skvělý multiplayer. Zazávodíte si tu s obrovským množstvím licencovaných aut, takže paráda a my si ukážeme, jak vypadá nějaký ten závod. Dáme si race, jinak samozřejmě ty auta si můžete vylepšovat, máme tady třeba upgrade, takže si vylepšíme motor, vylepšíme si nějaký dusík, můžeme si změnit barvu a podobně. Tohle je klasické, to si snad ani ukazovat nemusíme, prostě hra nabízí velké možnosti, které jsou dneska ale standardem. Takže se podíváme na závod a tady uvidíme právě ten multiplayer. Jinak na začátku si vytváříte svůj profil, můžete si všimnout, že jsem tam měl svoji fotku a to prostě stačilo kliknout, že chcete udělat fotku, vyfotilo vás to a měli jste to tam. Tak tady máme vlastně závodníky, jsem tady dokonce já a my na nějakého klikneme a vlastně vidíme, že teďko nezávodí, takže ho třeba vyzveme a uvidíme, jestli se s námi spojí. Takže dokonce autoři píšou, že je to opravdový real-time multiplayer. To znamená, že to nebude takový ten multiplayer, který u těchto her je typický tím, že tam jsou jakoby jenom stíny těch protihráčů, jejich nejlepší skóre, ale že by to mělo být opravdu... Jinak náš protivník odmítl můj závod a napsal, že opponent chickened out, takže prostě, že z toho vycouval, takže z něho udělali takové kuře. Tak zkusíme tady toho krasavce vyzvat. Samozřejmě může se stát, že někdo vyzve i vás, ale tenhle ten je busy. A máme tady new challenger, takže někdo vyzval nás, takže my to přijmeme, rychle si všimněte, že můžeme zvýšit sázku, takže dáme třeba za stovku, že sázíme. A teď on záleží na něm, jestli to přijme. Myslím, že by to přijmout měl, protože vypadá, že to auto, jo, dokonce to na 200 zvýšil, tak my to teda přijmeme, když už jsme na tom videu a ukážeme si, jak ten závod vypadá. Tak, Jirko, ty zkus popsat ovládání, protože já se budu soustředit na hru a vůbec nechápu, co se stalo. Já si myslím, že protivník se odpojil. Asi je to tak. Musím říct, že to je poprvé, co se mi tohle stalo, takže je to smůla. Nicméně my si ukážeme kampaň. Prostě vyhráli jsme teď nějakých $200, což je hezké. Jinak samozřejmě musíme opravovat i motor, což je taková věc, která se mi to asi nelíbí a která právě bude využívat mikrotransakcí. Potom tady máme Drivers Challenge, kde se utkáme v nějakých dvou stejně silných autech proti sobě.
ale my si dáme kampaň a ukážeme si prostě jeden rychlý závod, aby jsme to už mohli se posunout dále. Tak na začátku si můžete vybrat ze 3 aut, je tam, myslím, že nějaké Mitsubishi, tady to, co máme my teď, což je asi Nissan, nebo nejsem si jistý, a nějaké ještě jedno, nicméně na to se podíváte sami a jdeme na to, takže musíme, jde tady hlavně o načasování a poté musíme řadit ve správný čas. Já jsem zařadil pozdě, teďkon se mi to povedlo, nicméně náš protivník už je o dost přede mnou a už opravdu pro mě nedoženu. Takže klasický drag race, akorát tento má opravdu pěknou grafiku. Tak Jirko, chceš ty něco dodat? Já si myslím, že ten, jak jsi říkal, že to je zdarma, tak ono to patří skoro všem těm drag racingům, že jsou zdarma a potom tam ti autoři vyžadují mikrotransakce, což je malinko škoda, ale jinak je to určitě super hra. Jo, a my půjdeme dále. Naši další hra je Angry Birds Epic od studia Rovio. Tak je tady další naštvaní ptáci od Rovia. Tentokrát zde máme RPGčko, takové klasické, takže nic navíc nečekejte. Každopádně se pobavíte tak jako vždycky s naštvanými ptáky. Tak ukážeme si na začátek, jak vypadají nějaké vychytávky tady. Takže samozřejmě, protože je to RPGčko, tak našim ptákům dokupujeme vybavení, dokupujeme jim zbraně, štíty, vylepšujeme jejich schopnosti a podobně. Můžeme se třeba podívat tady, jestli něco nemáme. A momentálně tu nemáme nic na vylepšení, máme tu pouze suroviny. Tuhle tu tyčinku malou už jsme si vylepšili. Ale tady máme nějaké lektvary, takže si třeba můžeme nakoupit tady tohle. Bude nás to stát 5 banánů a nějakých dalších surovin. To si určitě pořídíme, protože tohle je třeba. Jinak je tu tahle ta kostka, která nám učí jakousi pravděpodobnost. Když máme 3 hvězdičky, tak se nám to vynásobí a máme tady třeba 4 lektvary z toho. Takže tento způsob se mi líbí. Je sice založený trošku na náhodě, ale je to celkem fajn. Tak myslím, že to by z této ukázky stačilo a my se podíváme teda rovnou do hry. Máme tu nějaký souboj s bossem, který se mi teda nepodařilo posledně vyhrát. Takže jinak příběh je klasický, prasátka nám ukradou vajíčka, naši ptáci se naštvou a jdou si to vyřídit s něma na férovku. Takže my klikneme a půjdeme do boje. Tak líbí se mi, že vlastně každý ten pták má svoje speciální schopnosti, takže červený je takový rytíř, tady tento žlutý je takový kouzelník a poté tam budeme mít samozřejmě i další, budeme tam mít toho bombového, budeme tam mít ty 3 malinké, prostě tak, jak jste všichni zvyklí. Takže si ukážeme, jak vypadá základní útok, prostě stačí přetáhnout takhle tak z jednoho ptáka na prasátko a tím zaútočíte. A samozřejmě můžete použít ty léčivé lektvary během hraní a nabíjí se vám tady tohle chili paprička, díky které poté můžete zasadit velký útok. Tak, tady už uvidíme nějaký větší souboj. Já si třeba použiju takovou schopnost na červeného. Teďkon jsem ho jaksi nabil, má kolem sebe tady tyhle ty bleskové chráněné kuličky, které budou ubírat našim nepřátelům životy. A potom zaútočím tady s tímto. Tak, teďkon zaútočí prasátka. Můžete si všimnout, že když zaútočili na toho červeného, kterého jsem jak kdyby nabufoval, tak vlastně si ubrali životy. Taky s tím červeným můžu dát jakýsi štít našemu žlutému ptákovi a náš žlutý pták dává hromadný útok. Takže jakože RPG je to pěkné, nabízí prostě všechno, co byste čekali a je to zasazené do světa Angry Birds, máme tady zábavu, je tady spousta těchto ptáků. Co ty, Jirko, bys na to řekl? Mně se to docela líbí, je to něco podobného, jako jsem nedávno hrál na počítači South Park Stick of Truth, takové podobné RPGčko 2D na stejný způsob. A takovéto mechanismy hry mě docela baví, takže určitě doporučuju. Tak já myslím, že si ukážeme ještě tu chili papričku. Myslím, že tu zrovna budeme mít nějakého bose většího. A použijeme ji třeba na... A ještě není nabitá, takže první musím zaútočit. Teď konce nabila, takže ji nepoužijeme na našeho červeného, použijeme ji na žlutého. A uvidíme tento super velký útok. Který je jakýsi kombinovaný, když jsem to dělal posledně já, tak tady byl samotný žlutý a ten střílel blesky z vrchu, teda pořádně. Tak jinak tady máme ty lektvary. A myslím si, že jako taková základní ukázka by to stačilo, co říkáš, Jirko? Taky si myslím, jo. A půjdeme na další hru. Naše další hrou je Solar Max 2 od Nico Tuasona za 55 Kč.
Tak jedná se o klasickou strategickou hru, kdy budeme obsazovat tyhle ty kuličky, takže nejedná se o nic nového, ale je to hezky zpracované a samozřejmě trošičku jinak, vždycky je to trošičku jináčí, takže my se najdeme třeba na nějaké poslední kolo, nebo spíše předposlední, protože poslední v tomto případě vypadá nějak zvláštně. A klikneme si a rovnou se dostaneme do hry. Takže prostě posíláme jednotky, což není nic nového, tady si nastavujeme, kolik jednotek chceme, aby vlastně bylo posláno, my si teď necháme na 100%. Jakmile ovládneme nějakou planetu, začínají se nám přibývat jednotky i na předešlých planetkách, takže se nám zvyšuje počet našich jednotek. A tady je samozřejmě nepřítel, se kterým budeme bojovat. Je to poměrně hezky vyřešené, protože budeme bojovat jak kdyby na okruhu té planetky. Takže sami uvidíte za chviličku, jak se střetnu s naším protivníkem. Jinak ta hra je hodně podobná jako Auralux, jestli znáte z Androidu. A tady v požadavcích dokonce vidím, že vyžaduje minimálně dvoujádrový 1 GHz procesor nebo lepší, abyste si ji mohli vůbec zahrát. Je to tak, takže není to žádné ořezávátko, ta hra má pěknou grafiku. Dá se to zrychlit, ta hra. Já jsem ji dokonce zrychlenou měl. Tak musíme tady zaútočit pořádně, protože vypadá to, že dostáváme trošku na frak. Jinak hra dohromady nabídne 36 misí, kde se postupně zvyšuje obtížnost, takže poměrně hodně jakoby challenge pro vás. Vidíme, že protivník nás hrozně vůbec nešetří. A samozřejmě kromě takovýchto misí, zde máme i mise, kde budou třeba zabráněny nějaké cesty, budou tam další featurey a věci, které prostě určitě využijete, nebo které vám stíží nebo zlepší hraní. Takže je třeba strategicky myslet u této hry. A vidíme, že teď konci nás můj protivník celkem dává. Takže uvidíme, jestli se nám podaří odolat. Je to hodně vyrovnaná hra. Tak, Jirko, nějaké informace k tomu komentáře máme? Právě, že ani moc komentářů ne. Stejně tak ani moc informací, snad jenom kromě toho počtu misí. A že to má nádhernou grafiku a docela jakoby náročné protivníky umělou inteligenci. Je to tak, jsou opravdu chytří a musím říct, že za 55 korun mi to přijde trošku moc a na druhou stranu hra nabízí opravdu hodně a je kvalitně zpracovaná. A my se můžeme podívat, nebo spíše můžeme ukončit dnešní pařbu na víkend. Tímto vám děkujeme za pozornost a těšíme se na vás u dalších dílů. Na viděnou. Na viděnou.